Lidi, tak dneska vítám u nového videa. Jsem tady s Knucklesem, můžu pozdravit. Zdravím, dobrý dobu. No a abyste se divili, že tam se jmenuji Knuckles, protože mě nějak prostě nejde natáčet, tak to musím dát u něj, tak doufám, že se nezlobíte. A zkusíme pušnout Goat 1. Tak dneska to bude akční, lidičky. Jau. Nedělej! 4. Ajajaj. 2 škoda. Teda. To 99. Prostě jako unlucky. Za tebou. Myslíš, že by to mělo být prostě s kamerou? To bylo s sebou trojka. Hlavně nade mnou. Kamu, já mám úplně spocený ruky. Kamu, mám spocený ruky jak... Tam ale mě zase přijde, že tam je ta mega vyhodně. Kamu mě vůbec. Hej, kamu, já mám aim příšernej, to se vystřihne. No, tak To ne, že by já jsem měl dobrý bacha další. Tady bude. Aha, on je tady. Kamo, sorry, že jsem tak hrozný, že se na to musíte dívat. Nebo na to se nikdo nebude dívat, ale to je jedno, ale prostě já fakt na páčkách už moc neumím. Kamo, já jsem na páčkách nehrál strašně dlouho. No, střelej. Mě bylo jedno. Tam bude epický zbraň. No tak to je mega GG, brachu. Trezor, to bude. On je otevřený, aha. Myslím si, že není ještě. Tam tady někdo bude, tak dostane. Tak se zařídí. Ty bogo. No tak to bylo to nejhorší, co mi někdy mohlo padnout. Tak jako akorát. A vem ty goldy pro. Počkej, co je tohle? Wow. A. Tak ten je tam. Teď vem prostě Já jsem to klidně dělal celý den. A jsem tě otrávil, teda. Já třeba tohle vymírím. Já vždycky, já to beru kvůli náhodě. No a jak kdy? Hej, na tebu je ten divný ostrov. Tak to je v prd. Kam ty? Já chci jenom něco zkusit, jenom se chci něco kouknout. Mě ta obrazovka už ne... Co děláš? No jenom já něco zkusím. Třeba nějaký cápek, no. Aha, to říkám, jsi to slyšel. A co to je bomby? Kámo, kdyby jsem ho zabil, nebo kdyby jsem to nenastavoval, tak třeba už budeme mít Goat Silver 3. Kam to video má dělat? A Alkan taky streamuje hodinu třeba, nebo 3 hodiny no, a dá to na 20 minut. Tak to je stream. No. Ještě pití? No. Jo. Počkejte, že už jsem dopadla, udělal jsem asi 50 kroků. Počkejte, já to zkouším. To bylo úplně omylem. To zabila spíš ta turecká. Ta turecká je extrémně úplně. Jako kdyby třeba dávala 10, tak mám tak už jí je všude. Ne na tebou, pod tebou. Já vím, že... tebe. Ale já nevím, kde vedle mě. Jo, tam, kde ty, ne? Jo, já jsem si už všiml. Nice bandíčka. Dobrý jo, já chci hrát. Dělej, zalez tam! Dobré, chvilku trvá. Hej, já potom půjdu na vláček. Já jdu tady na vláček. Tam bude ten tvůj kamarád. Já vím. No, tam je. Běž nakonec, no. No, nastup. No, on vystoupil. Pokud má sound efektu, tak jsem dead. Běž! Pojď za Emo Frost.
naprosto. Skak! No tak ty to nestihneš. No. To šneber. Použiješ nějaký kulej. Neběž za tebou. Hej! Co? Aha. Kam? Ne, neujel vlak. Když půjdeš doleva, tak tam máš auto. No, nebo doprava. No tak s tím asi moc nevyjedeš. Aha. Kolik bys tam zadriftoval? Šnegírku. Nebo už za 5 minut jede další. Jo, tady je šnegr. Vylez. Mám 85 HP, já se celkem bojím. Pojď, neboj se ho. Co nebojím? Víš, že umřeš a hraj. Tady je šnegr. Jsem dá. No to bude. Posypiš. Ty chceš, aby to bylo 80-hodinový video, nebo co chceš? Počuj, cože? Down for a Kámo, it's right for grid Cože? for Kámo, to je nějaký for grid. rozbitý. Když tam byl si jenom jednou cápka. Já byl jsem v top 5 a dal jsem asi 50 000. Já říkám, no tak já si jdu asi radši dovnitř, ještě kouknu, ale on tady nic není. Aha, já taky. Aha, on je tady! Ajajajajaj. Right foot creep over, walking with that gear.